Zdravím vás u rychlého videa, kde si ukážeme, jak opravit zaseklou brzdu na koloběžce od Segway. Jo, podívejte se, když ji zmáčknu, tak se prostě nevrací, musím ji táhnout zpátky. Oprava je strašně jednoduchá, budete k tomu potřebovat nastavitelný klíč, kombinačky, malý klíč 10, klíč 13, přístroj, který ani nevím, jak se jmenuje, určitě doporučuji sadu Imbusu, ale pozor, amerických, v inčích, a stříkačku. Tak, teď všechno dáte stranou, zatáhnete za tu gumu a je to opravený. Ať to frčí.